Čau, já jsem Terka a vítám vás u tohohle videa. Dneska vám tady povím, jak se starám o svoje vlasy a jak jsem vlastně dosáhla toho, že jsou v takhle dobré kvalitě. Já jsem sice už točila na tohleto téma, nebo spíš na podobný téma, už snad 2-3 videa, ale proč nenatočit další, protože jsem zase okus dál, zase mám nějaký nový poznatky, nové zkušenosti a tak, takže proč se o to nepodělit? Začala bych asi tím, že moje vlasy takhle nikdy nevypadaly. Možná tady jsem byla malý dítě a vlasy jsem si nebarvila a nějakým způsobem neupravovala. A možná ani tehdy nebyly v dobrém stavu. Vlasy jsem si barvila už několikrát. Měla jsem různé barvy a samozřejmě šlo o domácí barvení, což právě není zrovna dvakrát dobrý pro ty vlasy, pokud právě stojíme o tu kvalitu, že jo, o ty krásný zdravý vlasy. Milíř jsem měla dělaný od kadeřnice snad jenom dvakrát. A to jsem byla dlouho blondýna. Pamatuju si, že když jsem vlastně si říkala, že prostě hele, si zvládnu udělat sama takový toto tím hřebenem, že jo, jak teďko nějak kolovalo po tom internetu před asi nějakých 6-7 lety, že prostě nanesete tam tu barvu a teď to rozčišete, se říká, to je jednoduchý, udělám. No vypadala jsem jak tygr. Pak jsem teda svěřila ty vlasy do rukou mojí mámy, tam je nějakým způsobem odbarvila, no hele, katastrofa. Měla jsem tam henu, měla jsem tam červenou henu samozřejmě, měla jsem červený vlasy z drogerky, měla jsem hnědý vlasy z drogerky, měla jsem úplně černý vlasy, brutálně černý s modrými odlesky a měla jsem modrý a měla jsem růžový a to asi tak všechno. Teďko, co mám na vlasech, je moje přirozená barva, nenajdete tam ani ždibet žádné barvy. A to je právě to, na co se mě často lidi ptají. Co používám za barvu, co je to za odstín, kde ji kupuju, co je to za značku. Jak jsem řekla, tak takovouhle kvalitu vlasů jsem nikdy neměla. Neměla jsem nikdy tak, že by mi hezky ty vlasy padaly, byly takhle lesklý, pružný, silný. Ne, vůbec nic takového jsem neměla. Měla jsem vlasy suchý, lámavý, šustily mi, byly takový jako chemlon, až to byl prostě nezhlednej. Bylo tam strašně moc barev v těch vlasech, stříhala jsem si kolikrát sama ty vlasy, takový, že stáhnete ty vlasy tady do culíku, ustřihnete, že jo, no paráda. Krásný vlasy jsem měla vždycky od kadeřnice a vždycky jsem si to užívala, sice ten střih jsem vždycky oplakala, nikdy se mi snad nestalo, že bych odešla od kadeřnice a řekla jsem si, wow, to mám nádherný sestřih, ne, většinou jsem fakt jako lehce plakala a říkala jsem si, no, ono to za měsíc jako doroste trošičku, tak už to bude lepší, no, teďko je to takový blbý, ale pak už to bude lepší a myslela jsem si, že to tak jako je normálně, že nejde prostě odejít od kadeřnice prostě s účesem, se kterým jste spokojený, až v posledních letech, kdy už jako jsem schopná si říct, co chci, jak to chci. Vy, co mě sledujete krátkou chvíli, třeba teprve pár dní, tak já jsem ještě před rokem měla vlasy až na zadek a vlastně poprvé životě jsem je takhle střihla, když jako jo, jako dítě jsem je měla fakt asi i takhle krátký, ale střihla jsem je právě takhle, abych je darovala a zatím si to takhle udržuju. Teďko plánuju, že si to nechám sestříhat kolem obličeje trošičku, aby mi to hodilo takovou jako by lehce ovču delší, někam sem asi takhle nějak odsuť. Bych si to chtěla nechat sestříhat, protože takhle jak to mám, tak už mi to přijde takový moc těžký, moc dlouhý a že s tím nic se nedá moc dělat, takže to chci tady trošičku odlehčit. Já mám hodně citlivou pokožku hlavy a vždycky jsem trpěla na šílený lupy. Šílený, ale až takový jakoby krvavý, že jsem fakt měla krvavý strupy v hlavě, ta hlava mě příšerně svědila. Bylo to hrozný, protože jsem nemohla nosit ani černý oblečení, sundala jsem tričko, najednou ze mě prostě sněžilo. Bylo to hrozný, bylo to strašný a prostě jsem si myslela, že takhle prostě už budu žít, jo, že prostě se mi ty lupy budou dělat, že prostě budu mít období, kdy prostě budu mít prostě takhle velký lupy, ano, měla jsem i takhle velký lupy ve hlavě. A načež jsem zjistila před nějakými 4 lety, že to jde i jinak. A že vlastně za mými lupy nemusí stát úplně vlastně stav mý pokožky, že je citlivá, ale to, jakým způsobem vlastně o ty vlasy pečuju a co používám za produkty. Takže jsem přestoupila na profesionální kosmetiku díky značce Framezy, se kterou spolupracuji už nějaký 3 roky a nemůžu si tady tu značku vynachválit, vy už víte, vy co mě sledujete dlouho, tak už víte, prostě já vím, že už jsem s tím trapná, že vždycky doporučuju Framezy, takže vy prostě víte, že už s tím mám dlouholetý zkušenosti, dlouholetý, no 3 roky, ale jako jo, už nějakou dobu, že jo, a jsem s tady tou značkou strašně spokojená. A vlastně ona zapříčinila to, že se moje vlasy začaly dostávat do stavu, v jakém jsou teďko. Přestala jsem úplně používat šampony z drogérie,
Dřív jsem si říkala, no prosím tě, proč já bych si kupovala tamhle profesionální kosmetiku, když vlastně tady v drogerce to úplně to sami, jenom tamhle mě chtějí natáhnout, že jo. Jenomže když jsem se pak dozvěděla o Teresce Vlasákový, zjistila jsem, že vlastně točí videa, narazila jsem na její videa, jak si právě vlasy správně fénovat, jak se správně umývat, což mi přišlo prostě nesmysl, prostě jak se správně umývají vlasy, no jo. Jo, ano, ano, hodně to záleží na tom, jak si ty vlasy umyjete. Opravdu hodně. Opravdu existuje špatný a dobrý mytí vlasů. Pak jsem se dozvěděla samozřejmě, jaký velký srágory jsou vlastně ty drogerkovský šampony. Dřív mě to prostě nedocházelo, jsem si říkala, sakra, když se používá kondicionér a všechno, koukněte se, v jakém stavu mám vlasy. No, mám trošičku se lámou, trošičku suchý, musím si vlasy mít jednou za dva dny, protože si i mám mastní, ale prostě taková je moje pokožka. To jsem si myslela, že prostě to je stav mých vlasů, že prostě takový jsou, ale stačilo právě změnit typ kosmetiky vlasový a vlastně i styl mytí a voilà. Takže díky bohu za Framézy, který dal moje vlasy do pořádku a za Teresku Vlasákovou, která mě naučila si správně vlasy umývat. V podstatě je to o tom, že i když ta pěna toho šamponu tam není, tak stejně ještě tu hlavu, tu pokožku, jo, mejte vždycky pokožku, ne vlasy, pokožku, to je důležitý. Zdravá pokožka, zdraví vlasy. Tak když vlastně splachujete, tak dejte si tak ještě o minutu, dvě, prostě delší dobu na to splachování, protože i když se to nezdá, ten šampon tam pořád je. Kor u hustých vlasů, tam si dávejte kor záležet. Vlasy si tedy umyjte, nedávejte si nějak extra velký množství, pokud vám to nepění, přidejte vždycky vodu. Hlavu máte umytou, přichází na řadu maska na vlasy, kterou dávejte alespoň, já nevím, jak často by se měla dávat, aspoň tak jednou, dvakrát týdně. Tady jsem trošičku jako, jakože si musím na to dávat pozor, protože jsem moc masky nepoužívala a teď tady mám novou, takže už používám. Ale myslím si, že tak jednou týdně. A nakonec samozřejmě kondicionér. Tady pozor, když budete nanášet masku nebo kondicionér, vždycky pořádně ty vlasy vyžímejte, ať z nich nekape voda, protože se ten kondicionér či maska naředí tou vodou a vlastně nemají ten účinek, který vlastně je tam potřeba, aby tam nějak ta pokožka se zlepšila, začala zlepšovat díky tomu, že jsem ty vlasy začala správně mít a hlavně jsem nenechala ty vlasy usychat. Hlavně už jsem s nima nechodila spát s pokrýma, protože když spíte, pokožka se zapařuje, bobtná, ňam. Takže věřte mi, pokud říkám, že takovýhle stav vlasů může mít každý z vás, tak opravdu to tak je. Já jsem takovýhle vlasy neměla. Měla jsem je fakt hrozný, i když jsem si myslela, že jsou krásný. Teďko zpětně vidím, jak jsem byla pitomá a hlavně slepá. Možná jsem si to i namlouvala, protože takový, v takovémhle stavu jsem vlasy opravdu nikdy neměla. Není to vychloubání. Je to prostě jenom ukázka toho, že to opravdu jde, jenom to prostě chce tu práci. A jak už jsem řekla, tak používám převážně značku Framézy, se kterou mám už vlastně 3letou zkušenost, více jak tři roky už mám zkušenost asi s touhletou značkou a jsem s ní strašně spokojená. A jsem strašně ráda, že mi chodí i vlastně zpětní reakce od vás, kterými píšete právě, že konečně už se vám ty vlasy nemastí, že už se nemusíte mít téměř každý den, ale že třeba jednou za 3-4 dny to stačí a že už jako ten stav vlasů se zlepšuje a zlepšuje. Takže jaký jsou kroky k tomu, abyste měli krásné zdravé vlasy? Správné mytí, kvalitní vlasová kosmetika. A to je všechno. Foukání. Nenechávat ty vlasy jen tak uschnout. Pokud máte hlavně tu citlivou pokožku. Já jsem se s takovými vlasy nenarodila. Jenom s tou barvou. Tak jsem byla nedávno u kadeřníka, byla jsem u Sebastiana Nemi, má kadeřnictví v Praze a byla jsem tam, protože jsem byla vyzkoušet vlastně novou řadu od Framézy. Je to nová řada Repair. Regenerační péče o pokožku a vlasy, o namáhanou pokožku. Takže pokud třeba ty vlasy často namáháte, třeba nějakými stylingovými přípravky, často fénujete, často želíte, nebo prostě máte velmi citlivou pokožku hlavy, třeba jako já, že trpíte na to svědění lupy a tak, tak si myslím, že právě tahle ta řada je pro vás jako dělaná. Já jsem byla u Sebastiana, mimochodem to je neskutečně sympatický člověk a pokud má ještě volno, běžte k němu. Já jsem byla u Sebastiana právě, nevím, jak je to bylo asi 14 dní plus minus, kdy mi vlastně předvedl tuhletu novou řadu, kde ji vyzkoušel na mých vlasech, udělal mi nádherný vlas, úplně nádherný, to tam
navlnil všechno. Takže jsem jako si to užívala, že jo, samozřejmě tu péči, já prostě miluju návštěvy kadeřníků, protože oni vám tam jako masírují tu hlavu a to je, ježišmere, hele, já bych mohla třeba hodinu sedět a nechávat si masírovat hlavu, to je tak strašně příjemný. Protože sami sobě tu hlavu tak prostě nenamasírujete, že jo. Sebastian si by tam nepostaral jenom o vlasy, ale i o pokožku. Použil na mě Scalp Detox, což je vlastně tam i novinka. Je to naprosto neskutečný produkt. Vy to vlastně nanesete na pokožku hlavy. Pořádně to masírujete. Ono nestačí jenom ty vlasy totiž umejt, protože veškerý stylingový přípravky, masnota, špína, lupy, tak ono to nezůstává jenom na té pokožce, ale vlastně i sakra teď v tom poru, ze kterého vlastně vyrůstá ten vlas, ale vlastně i tam uvnitř vlastně se tam dostává veškerý ty nečistoty a je potřeba to očistit a uvidíte, že jakmile to použijete, tak normálně to je tak neskutečný pocit, jako kdo to ještě nezažil, tak prostě to se nedá úplně vysvětlit, to prostě musíte zažít. Když to vlastně pak umyjete, tak normálně vyloženě cítíte, jak je ta pokožka čistá. Vlastně mi tedy umyl tímto šamponem Ripper, je to tedy vlastně regenerační šampon, který pomáhá vlastně s tou namáhanou pokožkou, citlivou pokožkou a namáhanými vlasy, což moje vlasy jsou, protože pořád je nějakým způsobem upravuju a navíc jsou namáhaný i tím, že moje dítě za ně strašně rádo tahá, jo, tak musí být pořádně pevný. Pořádně to rozetřete vlastně v těch dlaních a pořádně tu pokožku vyčistěte, pořádně, hlavně tu pokožku, opakuji. Čistá pokožka, zdravý vlasy. Zdravá pokožka, zdravý vlasy. Jako další na mě použil tuto masku. Tahle ta maska je právě ideální pro středně silný vlasy a pro poškozený vlasy, suchý vlasy. To tam taky nějakých 5 minut nechávejte působit. Mezi tím si můžete třeba, já nevím, ohlit nohy. Kondicionéru toho taky nemusíte dávat nějak extra moc, stačí fakt taky taková 50 Kč. Samozřejmě, když máte delší vlasy, je to trošku něco jiného, ale takový ty středně dlouhý vlasy, tak si myslím, že 50 Kč stačí opět rozetřít a vmačkat. Já to teda vmačkávám do těch vlasů a snažím se to dostat úplně všude. Můžete ty vlasy i pročesat, sakra, tady mám všude vlasy. Právě když tam budete dávat nějakou masku nebo právě ten kondicionér, aby se to dostalo všude, nemusíte se toho bát, protože jasný, jako mokrý vlasy jsou křehký, ale když tam použijete nějakou masku nebo kondicionér, tak oni už si jakoby zpevní a jsou tím ochráněni, takže se vůbec nemusíte bát. Jsou na to i dělaný různý speciální právě hřebeny, abyste ty vlasy nepoškodili, ale zároveň jste je hezky pročesali. No pak i to pročesávání potom, když si ty vlasy usušíte, je mnohem lepší. A jako poslední produkt na mě použil tuhletu bezoplachovou pěnu, s čím jsem se teda opřímně setkala poprvé, s pěnou, bezoplachovou pěnou na vlasy, která není stylingová, že jo? Tak je to vlastně opět obnovující pěna, sakra, obnovující pěna pro jemné vlasy. Vlasy pak samozřejmě vyfoukal a vytvořil mi úplně nádherný vlasy, já jsem z toho byla úplně hotová. Dokonce na mě použil lesk ve spray, se kterým jsem se odformezit a setkala poprvé. Je to tento Gloss Me Spray. Takhle vypadají ty vlasy bez jakýkoliv stylingových přípravků. Tak. Ta vůně úplně neskutečná toho. Spray, ty úplně. To miluju. A mně přijde, že když použiju tady ten spray, tak oni jsou ty vlasy i jemnější, že úplně ty prsty tím prokluzují. No koukněte na to, to je paráda. Ještě k té cestě, k těm zdravým vlasům. Věřte mi, že jakmile se začnete o ty vlasy správně starat, tak ani nebudete potřebovat chodit neustále ke kadeřnici, aby vám zastřihovala vlastně zničený konečky. Protože já fakt jako nemusím. Já jsem byla naposledy v červnu, nebo začátkem července. A nepotřebuju jít zase. Tak to by bylo z dnešního videa všechno. Pokud vás tady zaujal nějaký produkt, nebo vůbec vás zaujala značka Framézy, tak prosím vás, dole máte odkaz. Plus máte tam i slevový kód samozřejmě, abyste toho mohli využít. A na webu máte i bezplatnou poradnu. Bezplatnou poradnu. A pokud scháníte kadeřníka, tak určitě skočte k Sebastianovi, pokud má ještě volno, protože ten má zlatý ručičky a je to neskutečný sympatiák. Tady máte ještě tak na něj Instagram, kdybyste se chtěli na něj mrknout. Tak se mějte krásně a já se na vás budu těšit zase příště. Čau.